Máš příbojku? A dostal jsem knížku. Wow.
přítelům i milenkám a příbuzným, 30. června 2000 nás na vítě opustí naše milá panář a pro všechny velice příjemná 9A. Odešla ve věku 30. po dlouhotrvajících používání alkoholických nápojů a tabáku, nebo si uvědomila, že musí uvolnit místo další. Bezúspěšně ji léčili primář Vladimír Novotný, doktorka Eva Maříková a Mary se snažila asistenta Rušková. Skutečný píseň procházíme zaspívá sport pod vedením Jiřího Drnky. Za pozůstalé Věra Chrumalová, Jana Palsmanová, Irena Severová, Miluše Kuzerová, Jana Ušková. S Bohem, slovo dnes myslí, slovíčko snad staré způsobile, zatím káže nás a hlavou zazvu, tak naposled, ouha ústne. A možná chtěli byste ještě chvilku být, tak s Bohem lidi, možná už se nepotkáme. Tvá život a my musíme jít. Je to zvláštní, 9 let jsme si konečně přáli víčku. Je to tady a nějak se nám nechce. Ještě chvíli, ještě si stisneme ruce. Jsme velcí a to, jak jsme si přáli něco pár dní. Tak musíme na památku pár znamenuje, že už se nikdy nezvážíme a to už nikdy nikdo nezvážíme.
škola základní života. Jiný hlavní doktorka Eva Mazicová a hlavně se snažila i sestra Dušková. Skutečný píseň už odchází mezazbývá tvor pod vedením Jiřího za produktorové. Věra Čoumalová, Jana Palcmanová, Irena Severová, Miloše Kotenová, Jana Dušková. Slové duchu nesmyslí, slovíčko snad staré stovky let. Zatím kápne nároci a hlavu zavní. Tak naposled, kouba uschne. A možná, že by tady chvilku být, tak s Bohem lidí možná už se nepotkáme. Je to váš život a my musíme jít. Zavazujte. Je to zvláštní, ještě ale nemám vůbec velký. Teď je to tady. A nějak se nám nechce. Ještě chvíli, ještě si stiskneme ruce. Jsme velcí a kolik jsme si přáli mít pár dnů. Smutné úsměvy na památku, slibojka, loučení a zvonek, který oznamuje, že už se nespatříme a to už nikdy nikdo nezmění. S láskou se dá předběh, s láskou se dá milovat, s láskou se dá všechno, i nestudovat. Život je jako hodina matematiky, počítáš a najednou zjistíš, že je všechno špatně a v tu chvíli zapomíš. Kdo se učí, ten umí, když tomu nerozumí. Jistota je jistota, škola základ života. Bolí mě hlavička, bolí mě bříško, co tvýško, vlastně žádný zkáříško. Nebo mluvila srdíčko Kláku nezoufej, ztrácej tír, za chvíli zazvoní večerí. Lidé se potkají, seznámí se, drží spolu hezké chvíle a pak se musí rozloučit. A třeba už se nikdy nepotkají a život není dál. Tak, ještě jednou zatleskejte. Já vám přeju, aby se vám všechno rozkladilo, abyste si byli spokojení. A doufám, že až se potkáme, že se nebudeme dívat na druhou stranu, ale že se na sebe usmějeme a pohodlíme. Co se Já vím, že jsem třeba s poslední dobou někomu z vás třeba něco na fotě nebo i na mě vytýkala. Berte to tak, že my jsme tady ve škole proto, aby jsme vás vedli a že to myslíme s váma dobře. No a teď, až se potkáme na ulici, tak už všichni kamarádi. Tak ještě se nezakráčí to všechno počítáš a najednou zjistíš, že je všechno špatně. Chvíli zhodnout. Kdo se učí, ten umí, i když tomu nerozumí. Co za jistota, škola základ života. Bolí mě hlavička, bolí mě bříško, co tvýško, vlastně žádný zkáříško.
No nakonec je úplně nestrácejí tím, za chvíli zazvoní telefonní. Lidé se potkají s svou hezké chvíli a pak se musí rozloučit a třeba se nikdy nepovedli a třeba se nedělá. My vám taky přejeme všechno nejlepší do dalších let a aby vám všechno vycházelo. Díky. Ani nevyslovným čelem stálo 9letou základní studium. My starý mazáci oznamujeme tímto otcům, matkám, přítelům i milenkám a příbuzným, že 30. června 2000 nás navždy opustí naše milovaná a pro všechny velice příjemná 9A. Odešlo tady 3285 dnů po dlouhotrvajícím požívání alkoholických nápojů a tabáku, neboť si uvědomila, že musí uvolnit místo dalších. Bezúspěšný léčil. Primář Vladimír Novotný, doktorka Eva Maříková a marně se snažila i sestra Hrušková. Muzečním písemky odcházíme, zaspívá sbor pod vedením Jiří Otecná. Za ní zůstalé Věra Pomalová, Jana Balcmanová, Irena Severová, Venuše Kutenová a Jana Kutenová. S Bohem, slovo vesmíru. Slovíčko snad staré stůzkyle, zlatí ukápne na lavici a hlavu za půdu. Tak naposled, koukal jsme a možná chtěl by snad ještě chvilku být. Tak s Bohem lidí, třeba už se nepotkáme. Váš život a my musíme jít. Je to zvláštní, kdyby vůbec jsme si konečně přáli víčku. Teď je to tady a nějak se nám nechce. Ještě chvíli, ještě si skrve ruce. Jsme velcí, protože jsme si přáli dobrá dobrý. Smutné úspěchy nebo nápůj, pár slůvek, zloučení a zvonek, který oznamuje, že už se nikdy nespatříme. To už nikdy nikdo nezmluví. S láskou se dá trpět, s láskou se dá milovat, s láskou se dá všechno jiné studovat. Život je jako hodina matematiky. Počítáš a najednou zjistíš, že je všechno špatně a v tu chvíli zapomeneš. Kdo se učí, ten umí, i když tomu nerozumí. Jistota je jistá, škola základ života. Volímě lavička, volímě učitko, když vás si žákovská knížko. Ten mohl vyhovat, sednička mučit, smíšný se s osudem, musím se učit. To nakonec je úplně nestrácejí tím, za chvíli zazvoní bude celý. Lidé se potkají se známý svět, uží spolu hezké chvíle a pak se musí rozloučit a třeba už se nikdy nepotkají a život bude dál. Takže milí devadesátci, dovolte i mě a moje dítě. Přejeme vám všechno hezké, ať se vám bude, ať máte hodně úspěchů ve školách i v učení a ať prostě vám tady život vyjde na vaše zdraví. Dobrý si nalejnej málo. Neboť si uvědomila, že musí uvolnit místo další. Bezúspěšný léčil primář Vladimír Novotný, doktorka Eva Maříková a marně se snažila i sestra Hrušková. Smuteční píseň už odcházíme, zaspívá sbor pod vedením Jiřího Otecky. Za zůstalé Věra Pomalová, Jana Balcmanová, Irena Severová, Venuše Kutenová a Jana Kutenová. S Bohem, slovo nesmyslí, slovíčko na staré stůzkyle. Zatím káme na lavici a hlavu za ní, tak naposled. Ne, a možná chtěl by snad ještě chvilku být. S Bohem lidi, možná už se nepotkáme. Volá život a my musíme jít. Je to zvláštní, kdyby let jsme si přáli víčku. Je to tady a nějak se nám nechce. Ještě chvíli, jsme ruce, jsme velcí a to bychom si přáli být pár dní. Jsme nebo máku, pár slůvek,
učení a zvonek, který oznamuje, že se nesplatíme. Láskou se dá trpět, láskou se dá milovat, láskou se dá všechno. Nás navždy opustí naše milovaná, pro všechny velice příjemná 9. A. Odešla ve věku 3285 po dlouhotrvajícím požívání alkoholických nápojů a tabáku. Neboť si uvědomila, že musí uvolnit místo dalších. Bezúspěšně ji léčili primář Vladimír Novotný, doktorka Eva Maříková a marně se snažila i sestra Rušníková. Skutečných píseň už odcházíme zaspívá zbor pod vedením Jiřího Trnky, za pozůstalé Věra Kromálová, Jana Polcmanová, Jelena Severová, Miloš Kutunová a Jana Rušníková. S Bohem, touhle nezmyslí, slovíčko snad staré stovky let, si zatím kápne na lavici a hlavou zadu, tak naposled, houba uschla a možná mysleli, že ještě chvilku být. Je s Bohem lidi, možná už nepotkáme, jak volá život a my musíme jít. Je to zvláštní, si konečně přáme píčku. Vidět to tady a nějak se nám nechce. Ještě chvíli, ještě se systému srdce. Jsme velcí a tady jsme si přáli smítu pár dní. Smutné úsměvy na památku, pár slovek, učení a zvonek, který oznamuje, že už si nespatříme a to už nikdy nikdo nezmíní. Láskou se dá trpět, láskou se dá milovat, láskou se dá všechno jiné střílovat. Život je jako hodina matematiky, spočítáš a najednou zjistíš, že je všechno špatně a tu chvíli zapomíš. Kdo se učí, ten umí, když tomu nerozumí. Jistota je jistota, že to dává život. Bolí mě hlavička, bolí mě bříško, co to víš o lásce žákovská. Nemohu milovat, hlavičko mučit, smířím se s osudem, musím se vydávat. Že nás vlastně obecní naše milovaná a pro všechny velice příjemná 9. A. Úsměv, pane učiteli. Bezúspěšný léčit primář Vladimír Novotný, doktorka Eva Maříková, hlavně se snažila i sestra Rušníková. Skutečně se odcházíme zaspívá zbor vedením Jiřího Trnky. Za pozůstalé Věra Kromálová, Jana Polcmanová, Jelena Severová, Miloš Kutunová a Jana Rušníková. Ono, slovíčko se staré stovky let, co zatím kámě na lavici a hlavu zazní, tak naposled. A možná chtěl bys tady ještě chvilku jít, tak Bohem nebyl, možná se nepotkáme. Vlá život a my musíme jít. Je to zvláštní, tohle jsme si konečně přáli píčku. Ještě tady a nějak se nám nechce. Ještě chvíli, ještě si stiskneme ruce. Jsme velcí a to když jsme si přáli pár a dostaneme. Ale usměvy na památku, pár slovek a učení a zvonek, který oznamuje, že už se nesplatíme a to nikdy nikdy nezmění. Aby jsme nosili ty lepší zprávy o vás, jo? O vašem životě a tak dále. Točit nebo jestli chceš, aby se to taky neviděl. Koukám, jak to bude. Já nevím, jak to dělat. Hrozný
léčil. Primář Vladimír Novotný, doktorka Eva Maříková a Marie se snažila Izabela Dušková. Smuteční píseň Už odcházíme zaspívá zbor pod vedením Jiřího Trnky. Za pozůstalé Jana Chloumová, Jana Placmanová, Jana Severová, Januše Kutenová, Jana Dušková. S Bohem, slovo ve vzduchu dnes visí, slovíčko snad staré stovky. Zatím kápne na lavici a hlavou zarzní, tak naposled. Oba usne a možná chtěli se tady ještě kdo ubít. Bez Boha lidi, možná se už nepotkáme. Volá život a musíme jít. Je to zvláštní, 9 let jsme si konečně přáli být spolu. Teď je to tady a nějak se nám nechce. Ještě chvíli, ještě si stiskneme ruce. Jsme velcí a to, jak bychom si přáli mít ožádat míň. Smutné úsměvy na památku, pár slůvek, loučení a zvonek, který oznamuje, že už se nesplatíme a to už nikdy nikdo nezmíní. S láskou se dá trpět, s láskou se dá milovat, s láskou se dá všechno nést. Život je jako hodina matematiky. Počítáš a najednou zjistíš, že je všechno špatně. Tu chvíli zazvoní. Kdo se učí, ten umí, i když tomu nerozumí. Jistota je jistota, škola základ života. Bolí mě hlavička, bolí mě bříško, co tu víš o lásce, žákovská knížko. Nemohu malovat. Srdíčko mlčí, cíčím se s osudem musí. Lidé se potkají, se snáší se, drží spolu lidské chvíle a pak se musí rozloučit. A se nikdy nepotkojí a život jde dál. Naše heslo je a bude ulívat se vždy a všude. Naše heslo bývá krásná dívka a síť piva. Naše heslo navždy je všechno, co kde je. Někteří se na mě usmívali, když vždycky paní učitelka. Takže já bych vám chtěla popřát do dalšího života hodně štěstí, zdraví, spokojenosti, ať se vám podaří, co si přejete. A kočímu bych chtěla popřát, když neumím být na minuty. Točím. Strceně nevýslovným žalem a stálou 9letou základní službou my staří mazáci oznamujeme tímto otcům, matkám, přítelům, milenkám i příbuzným, že 30. června 2000 nás navždy opustí naše milovaná a pro všechny velice příjemná 9A. Odešla ve věku 3285 dnů a po dlouhotrvajícím požívání alkoholických nápojů a tabáku, neboť si uvědomila, že musí uvolnit místo další. Bezúspěšně léčil primář Vladimír Novotný, doktorka Eva Maříková a marně se snažila i sestra Dušková. Smuteční píseň už odcházíme, zaspívá sbor pod vedením Jiřího Trnky. Za pozůstalé Věra Chloumová, Jana Falcmanová, Irena Severová, Miluše Kotenová a Jana Dušková. S Bohem, slovo ve vzduchu dnes visí, slovíčko snad staré stovky let. Co zatím káme na lavici a hlavou zazní, tak naposled. Chlouba usne a možná chtěl bys tady ještě chvilku být. S Bohem lidi, možná už se nepotkáme, už volá život a my musíme jít. Je to zvláštní, 9 let jsme si konečně přáli být spolu. Teď je to tady a nějak se nám nechce. Ještě chvíli, ještě si stiskneme ruce. Jsme velcí a to, jak bychom si přáli o pár let nyní. Smutné úsměvy na památku, pár slůvek, loučení a zvonek, který oznamuje, že už se nespatříme a to už nikdy nikdo nezmění. S láskou se dá trpět, s láskou se dá milovat, s láskou se dá všechno jedné studovat. Život je jako hodina matematiky. Počítáš a najednou zjistíš, že je všechno špatně a v tu chvíli zazvoní. Kdo se učí, ten umí, i když tomu nerozumí. Jistota je jistota, škola základ života. Bolí mě hlavička, bolí mě bříško, co ty víš o lásce, žákovská knížko. Lidé se potkají, seznámí se, prožijí spolu hezké chvíle a pak se musí rozloučit. A třeba už se nikdy nepotkají a život jde dál. Naše heslo je a bude ulívat se vždy a všude. Naše heslo bývá krásná dívka a síť piva. Naše heslo navždy je všechno, co kde je.
Budete čím dál tím rozhodnější se stoupajícím věkem, ale já bych vám popřála hlavně, aby vám vyšlo všechno to, co si přejete, aby se vám dobře studovalo. I když třeba jako na to studium a na chození do školy máte své vlastní speciální názory, ale myslím si, že tak, jak se setkávám potom po několika letech s absolventy naší školy, zrovna dneska večer bych měla být tady moji bývalou třídu, dole u Přemysla Majstra po 5 letech, tak bych vám přála, až se setkáte taky po 5 letech, záleží na tom, kdo to dá dohromady, abychom věděli, že jsme všichni dostudovali, všichni jsme dosáhli toho, čeho jsme chtěli. No a pokud to někomu nevyšlo teďko na 100%, jako kam se dostal, tak věřím, že se i když třeba odklikou zase na to samozřejmě dostane. Já jsem se včera dívala na tablo Honziku a musím říct, že se mi líbilo, že máte i výtvarný talent, měli to kreslit. A ještě jednou teda hodně úspěchů. No a věřím, že budete stejně tak, až se sejdete dobrou partou, jako jste teda byli, když se už teď rozprchnete od září do různých koutů České republiky. Tak ještě jednou mějte se dobře. Staří mazáci oznamujeme tímto otcům, matkám, přítelům i milenkám a příbuzným, že 30. června 2000 nás navždy opustí naše milovaná a pro všechny velice příjemná 9A. Odešla ve věku 3285 dnů po dlouhotrvajícím požívání alkoholických nápojů a tabáku. Neboť si uvědomila, že musí uvolnit místo dalších. Bezúspěšně je léčili primář Vladimír Novotný, doktorka Eva Maříková a Váně se snažila i sestra Růžková. Skuteční píseň už odchází, zaspívá sbor pod vedením Jiřího Penky. Za pozůstalé Věra Chlumalová, Jana Falcmanová, Irena Severová, Nemuši Kotlenová, Jana Růžková. S Bohem, slovo ve vzduchu dnes visí, slovíčko snad staré, zlobivě, zlatí ukáble na lavici a hlavou zazní, tak naposled. Houba uschne a možná chtěl bys tady ještě chvilku být, tak s Bohem lidi, možná už se nepotkáme, už volá život a my musíme jít. Je to zvláštní, že jsme si konečně přáli trošku. Teď je to tady a nějak se nám nechce. Ještě chvíli, ještě si stiskneme ruce. Jsme velcí a to už bychom si přáli mít o pár letní. Smutné úsměvy na památku, pár slůvek, loučení a zvonek, který oznamuje, že už se nespatříme a to už nikdy nikdo nezmění. S láskou se dá trpět, s láskou se dá milovat, s láskou se dá všechno jiné studovat. Kdo se učí, ten umí, i když tomu nerozumí. Jistota je jistota, škola základ života. Život je jako hodina matematiky. Počítáš a najednou zjistíš, že všechno je špatně a v tu chvíli zazvoní. Bolí mě hlavička, bolí mě bříško, co víš o lásce, žákovská knížka. Lidé se potkají, seznámí se, prožijí spolu hezké chvíle a pak se musí rozloučit. A třeba už se nikdy nepotkají a život nepůjde dál. Naše heslo je bude, ulejvat se vždy a všude. Naše heslo bývá, krásná dívka a síť piva. Naše heslo navždy je, vypít všechno, co kde je. Takže prosím vás, těch svých veršících a úryvcích a výrocích, které jste tady pronesli, já bych trošku tady, jak jste přišli, tak nejdřív bych se, protože pochopitelně vždycky zvědavost, tak bych se zeptal, ten počet těch dní, to je, jak si uváděla, jak si četla, tak to je, kolik je vám dohromady dní, nebo jak to bylo tam? Jsme byli tady na škole. Jo, jak dlouho jste byli tady na škole, dobře. A ještě bych se zeptal, potom ty úryvky, to jste si každý dával dohromady sám, pochopitelně. Bylo to velmi pěkné, prosím vás, ale přesto bych asi pár slov k vám. Já, když jsem slyšel, jak jste začali po škole a zároveň i 9B, tak to všechno začalo vysloveně všechno hrozně veselé. Ale teďka mi připadá, že někteří z vás jste přeci jen přešli trošku i do vážnějšího výrazu a trošku i do vážnějšího tónu. Ono asi to souvisí i se životem, protože některé věci jsou veselé, některé jsou vážnější.
Já přeci jenom bych se asi vyjádřil trošičku k té vaší třídě. My jsme spolu několikrát mluvili. Já bych řekl, že jako naše vztahy byly takové, že jsme poměrně dost vycházeli spolu. A každopádně teda musím říct na závěr, že po vás zůstane ve škole přeci jen určitá taková, řekl bych přímo, díra v tom, že těžko budeme hledat, třeba úplně konkrétně ve sportovních soutěžích, kdo vás nahradí. Já když bych se podíval i na třeba prospěch a chování, je to různě hodnoceno, ale když jsme zkoušeli třeba testování a podobně, tak se ukázalo, že i z té prospěchové stránky, že jste na tom byli docela dobře. To znamená i tady v té věci bych řekl jako třída, že jste byli dobří a já bych řekl asi na závěr, že odchází ze školy jedna dobrá třída a odchází teda do života. Já bych vám přál, odcházíte do toho života, kdyby se vám v tom životě dařilo tak, abyste mohli být veselí, jako když jste začínali celou tu dnešní akci a toho smutku v tom životě, aby bylo co nejméně. Díky. Děkuji. Takhle vypadají opilé děvčata z 9. třídy. Čau. Nazdar. Vypadají úplně střízlivé lidé. Pusto. Střízlivé lidé. Teď nenatáčí. Ježíš, natáčí. No, zřejmě to natáčí, ale já vás nevidím. Co? Vy jste vybrali ten. 4,5. Máte plas? 4,5 no tácu. Máte plas? Máme. Ne. 4,5 tácu jsme vybrali. Hej! Hej, čau. Tím, jak máš No, dobrý. Já vím. No to co je? Až pak jsem vás našla. No. Možná do němoty, jo. Nepochopím, já osobně ne. To je materiál měnické školy, tohle všechno. To je materiál, co? Nejlepší kalejky. No jo, ovšem tohle je Bčko, to už je, Nejlepší. to už Nejhorší, jako, to už je jiný materiál, no teď nám Ačko, Bčko, no teď to je jako Ačko materiál, že jo? Jako Ačko, jo? No to je jako to je Ačko, jo? Teď to jsou zobáci malí, no. Ty až za pár let, jo, počkej si, počkej, to máš veliké štěstí, protože v Ačko jsou samé dobré lidi, ne, počkej. A teď? Jdete na rozlučák, A teď se míří kam? Teď se míří na autobus? Kam se míří? Michalo! Tak já ho přinesu nahoru, jo? Že tyhle když napišeš, když nebudeš, vole. Ahoj! Co? Jste v kameře! Hej! Děkujte, prosím vás. Pojedete metro, Ondra. Nazdar. Čau, jste v kameře. Čau, Olo. Nazdar, mám rozlučák, no. Co? Končím, Ano, a nyní míříme na autobus, aby jsme se mohli připravit na skvělou kalbu, která nás čeká večer. Nejlepší. Co je? Ne. Ano, a bez papíru a jede! Ano a toto je pohled ze zádu na 9. třídu. Ano, A jedna dívčina z 9. B. Ale To je úplně nejhorší. podíváme se na tetování, že jo? Ovšem, to je tetování od profesionála, že? Ano, motorka z 9. A. Ano, tak tady to je pan Husák z 9. třídy. Ano, jede na mě, pozor. No tak Magor jezdí na tom jak raplo. No, tak to je opět účastník 9. A na Mustangu. Ano, to ano. A tady to je kuchařka z Mlýnské školy. Tam má plný rozlučák. A to je Magor, který jede po trávníku. Dobrý, už to bliká. No a to je mobilní. Ano, tak, Ano, tohle je největší kalič, tohle máme ovšem je největší kalička. Boženo. Božko! Božo, mám tě tam, pojď sem. Řekni nám něco. Boženo. Ne, Michal. Je to na poštu. Kdo ti volá, mobilní dívko? Jaký?
Tady jsou největší kaliči z Milínské školy, ano. Přiblížíme si je. Jak se k nám nehlásí. No, já tam chybím, ale to nevadí. Jako. Počkej, já ti tam natočím. To. Natáčí to. Ovšem, tak tady to je vedoucí. Ano. Oddělali muž. Ano. To je dealer. Producent alkoholu, jo? Je nás do všeho na světě. Jo, ano, tady já. To je ta nejvíc zkažená. Tak, Kaše, to bys tam musela být ty. Ale kočího malé přijelet, stará karasa má na kolebo. Jsme prostě mistři, no. No, mistři. Já jsem nejlepší. Ne, já jsem nejlepší v klobouku. Kaše, no. Já, že jo, já jsem nejlepší. Právě si to prodrandil žák z 9. A... Jak se? Z bývalé 9. A... Ne, a tady upadá. A já se tady upadá. Ne, a toť krásný kino naše. Co? Vole, já mám půl nádrže. Krásný kino natoč naše. Ty vole, Štýřsko-Pečkaňský. Milínské to. Ale Štýřsko-Pečkaňský. Já jsem tam říct do nádrž, to je to pančík. Právě ty vole. On točí, jo, kunda. Ano, A jdi do pytle. tak toto je stroj 9. ročníku. Na něm sedí David Kočí. Ano. A pohled z dálky. Je to nádherný stroj. Java 50 Mustang. Ano. A zde vidíte Pateroholek. Uprostřed sedí Pucát, to je Bčko. A nalevo a napravo sedí 2 tištiny z Ačka. A na druhé taky z Ačka, že jo? A tady jsem já. Pak já mám asi 4 fernety. A co dále? Já nevím, vodky nějaký, já nevím. Natoč Bčáky. Hele, jak je dlouhá? Ano. Tam bude 4 hodiny? A tady to jsou 2 holky z Bčka. Nalevo to je Vendula Svačinů a napravo Květa Střešňáků. Jenom 4 Řekni nám, Květo, pro co jdeš? Květo, pro co jdeš? Pro 4 fernety. Ano. A pro 1 ruma. Dobře. Tak co prváci, jak se na to cítíte? Nejlepší. Ale budem. Yes. Holky, vy proč jedete ještě domů? Čau, děvčata. A to dívá, tady mámka. Ne, tak. Ček, kuchařka mě napisovala něco. Matka volá domů. Nech toho. Poněvadž neví, kolik má přezvědí. Nech toho. Ta kuchařka píče na mě by se piskovala. A co piskovala, Davide? Ne, vole, já jsem byl kolem a ukázal, že to na hlavu, vole, že jsem jak magor, vole. Je to možné, že jo? Ale jsem patrně. No. Cucák. 15letý cucák seš, Luďku. To chci někoho jinýho. Ne, mě ne. No a co jako? Ne. Teď míříme právě k tablu. Tak tohle špatné tablo, to kreslili tady ty hašek. Špatně na Rudčák nemáme jezdit, vole. Podanou hadici, jinak by to nezvalo. Paní čelka Maříková, každý vzoreček musí umět i hloupý koreček. Nebo co já vím ty to nevíš, tak také co je tíha tlak, dnes už to znám, to je fakt. Už tak kreslí sem a tam a já nikdy nepoznám, co to bude za obrázek, když mám pavuku jeho šátek. Paní čelka Čižková, a uvedu na nás zapad, když začnou nám vybírat, bude to pozor. Paní čelka Dušková, učí celé věky, kde jaké jsou řeky. Při nás tak učí, která je zvíře učí. Jde jak prostě pídička, tak i pálečnička. Menčerka Bamboso. Co je den týdat, znovu a znovu, naš prdaná soudička, máš mít jako koníčka. Andřejka Pižmucha.